u dalšího videa jsem tady koupil nějaký čínský shit, tak to mělo chutnat. Bylo to docela drahý. Takže, jakže se to otevírá, tak to věď. Takže takhle, tady tohle to je, jak to otevřít? Ne, no takhle a musíš do toho zatočit. Bacha, vybouchne to, musíš to mít na zemi. Počkejte, jdeme kluci. Jdeme, pojďte kamera. Pojďte lidi, tak jdeme to udělat a budeme se potkát. Jede auto, teďka zrovna jako by ne, no, protože se tady bude parkovat. No tak pojď sem. Bojím se to docela. Mám to zkusit? Tak počkej, zkusí to kameramanka. Na kameraman! Na to! Otevři to. Nejde? Nejde to, pane. Já musím poprosit. Jo, jdeme. Tak se vidí, tady to pan ministr otevře. Tak udělám. No, teď to prosím tě zaplatit. Bacha, musíte ta voda. Tohle a musíš to tam zaplatit, protože to neklička. A ona z toho vystříkne voda, on to vypění. Tady to. Koupila jsem si to zastila. A co je to vystříkne? No a ty tam musíš jako zamáčknout, ale to věc. Jo. Jo tohle. Nejde? Ani to nevypěnilo. Tak počkej, ty jste? Aha, on to i rozbomlí. No to počkej, to takhle má prasknout. To je takhle schválně udělaný, proto to drží na takových kouskách. Ty to máš promrknout celý. Jo, aha. Ta mamanka přebírá. Tak. Na koho? Sakra, mami. Nevypět. Chutná to jako prostě fake kola. Tak půjč mi to, já to taky ochutnám. To bude, mám to na nose. Hele, velikou chvíli. Vidíš ta kulička? A dobrý, je to blbosti. A počkej, ještě taste test. Jak to chutná? Já myslím, že je to nejlepší, co jsem tam zatím měl. Zdi. Chutná to jak fejkola. Teďka byla. Chutná ti hodně? Fejkola. Já si ji klidně vypiju. Dobrý, stačí. Vypiješ mi ještě záruku. Zero fake kola. Jo, ale já jdu to za moje peníze. Takže si rozdělíme. Jo. Tak počkej. ASMR, no dobrý, natáčej kamera. Tak už ukončí to. Jaro, tak už to ukončí. Daj na ní pít? Ale nevypij to. To ne, ale... Počkej. Tak ukonči to. Je to dobrý. Je to nejlepší. Takže čus! Já